Další den na Ukrajině, kdy moje žena, krásná, bude dělat překladatelku. A bych přivítal Denise. Je to bratranec mý ženy a řekne vám prostě autenticky jeho názory. Pokud teda nebude moje rozumět, tak to žena přeloží. Takže první otázečka. Jsme v městě Chust. Jak vnímá situaci války? Přeložme to. No jak to... Bereš tu situaci, tu vojnu, či tu je? O válce teda nemají lidi rádi mluvit, takže na to sereme. Tak, budeme další téma. Téma Moskva. Ty jezdíš do Moskvy, nebo Ukrajinci jezdí do Moskvy, do Rabota. Proč tam jezdí, řekni z čeho? Jak se řekne proč? Čeho? Čeho tam jezdíš do Moskvy rabotať? To, že tady není práce. A tam víc platí a hrošu za robotu než suda. Mm-hmm. Ale zase tam v Moskvě hroše nebo ty kvartíra a všechno tam je drahý, ne? Ty ceny. Já tam byl. Tam máme jakou měnu v Rusku? Oni to třeba nevědějí, jakou mají měnu. Rubl. A když máš rubl k hrivně, skolka to kurz? Kurz? 1000 rublů, to je 300 hrivní. Malinko holosno, já mám samozřejmě jenom mobil. No. A když to vezmeš český koruny, tak český to je 1:1. Jedna koruna, jeden hryven. Takže pro Čechy tady je jakoby docela no. Nic, řekneme, ty jsi samozřejmě mladý, určitě koukáš na děvočky. Říkáš na děvočky, ne? Jasný. Když srovnáš ukrajinská děvočka a ruská děvočka, different, rozdíl, jak se řekne? Jaký je rozdíl? Jaký je rozdíl? Jaké tam nemá rozdíl? Nemá, od jednáku. Od jednáku rozdíl, nemá rozdíl? A ty lubíš jakákové děvočky? Počkej, Denis, já jsem slyšel, že on se bude chtít ženit, ne? U tebe bude svatba. Možná kolik bude svatba, kdy? Kdy? Nevím. Jo, hned. Vesnoj. Vesnoj? A ty mě pozveš a moji ženu? Ženu? A mě to, že? Nemusíš zlaté prýmě. A Pepu? Víš, a měl se šel stále toto video s Vešinou, no. Máš ženě, vlastně? Natáčel video, že? No, natáčela, mám na kamery, protože tady mají svatby. Kolka lidí třeba na svatbě? Na Ukrajině svatba a lidi? 100, 200, 300, z kolka lidí? U jeho sestry bylo třeba 400 lidí na svatbě. To u nás si myslím, že je úplně nemyslitelný. A oni třeba na svatbě dávají co? A žena to bude říkat. Já nevím, co myslíš. No jako padárky, nebo hroše spíš dávají. No, spíš peníze dávají. Takže on vlastně se na tu svatbu víceméně vybere, ty peníze. Nevybere. Jo, ta svatba je fakt velmi jako honosná. Ty nejdražší auta se tady půjčujou, ta hostina to je snad 2 dny, nebo jak to tady funguje, ta hostina? Řekni něco o té svatbě. Počkej, ty natáčíš nebo já? No. Kolik to je dní, jak se to slaví? 2 dny, to je první den, že jo, to je hostina. Ale tam to je úplně něco jiného, tam prostě máš takový chvíděl strašně moc, úplně všechno luxus. A druhý den vlastně ještě další hostina, se zase jakoby přibuzní a tak, a zase jako se pije, jí, tancuje a tak. No, takže tam se prostě veselí trošku víc než u nás, je to fakt velká slavnost. Ale nikdy se to nevybere, třeba tam na svatbu dávají, já vím, minimálně 100 dolarů. Naše třeba 2500, ale nikdo si to nevybere, protože tam máš třeba... Řekni třeba, jak probíhá svatba, jak tam jsou soutěže, jak se vybírají ty peníze... No, mají tam takový třeba chlapa, který... Jak se řekne ukrajinsky? Jak se kaže, to na svatbě. Znáš, jak vede takový toho svatbu? Tamada. A ten prostě baví celou svatbu, soutěže, je to fakt zajímavé. Takže se z těch lidí prostě vybrat peníze, aby se to nějakým způsobem zaplatilo ta svatba. Ale teda... nikdy ne, no. Je to prostě o jídle, tam mají, já nevím,
všechno, lososy, všechno, jako drahý věc. A já, vlastně ta svatba je až do rána, takže tam máš, já nevím, za ten večer třeba 5-6 jídel teplej, furt se něco nosí a dorty, marcipánovi, prostě. A pak se půlka vyházuje, protože to se stejně všechno nejde. To škoda vyhodit, to by se mohlo dát nějakým tady chudým, co nemají co půjčat na ulici, ne? Že se musí vyhazovat. Čeho se to vykeduje, všude předat jako dneska? Ne, že tady je ve vesnici takový jakoby ústav a to jsou tam invalidy, děti. Strašně to asi postižený, víš. Tam možno nasnímat video? No to ne, asi to nebudu. A on vlastně potřebuje tam vozil dárky k těm dětem, že tady to je strašný. A oni typají lice, oni také takové, že jsou invalidy, ale jsou postižené, prostě ty obličeje takový jako, jo, rodí se. Zkusíme se tam zavítat, jestli mi tam dovolí video to snímat. To asi ne, to nedozvolí tam snímat. S nima pohovory, interview. Můžeme to dneska bychom mohli udělat jakoby zajímavý. Lidi by třeba něco mohli poslat. Já jim koupím nějaký padárky, a s nima zrobím interview s těma lidmi. Máme překladatelku samozřejmě výbornou. Ale vy jste takový dneska nějaký chcíplý, něco na závěr, ještě třeba v Ukrajině, pozvala by se na Ukrajinu, na co? Chci se sem podívat, pak tady, je to úplně o něčem jiným. Chci několik z tých kola třeba. Jenom chci říct třeba, vy věděli? Jo, ceny. Jo, minerální voda, káva, Pepa třeba taky, tohle to všechno celý bude stát, já nevím, 100 korunů. Není to pokusé radši. Co? Není to pokusé radši třeba. Pokusé. Ale káva v takovým, to je takový pěkná restaurace, kolik stojí, já nevím, 25 korun? Kolik stojí? 15, ty vole. 15. Já to neznám, protože Pepa samozřejmě, který to natáčí, kvůli já kapička. 15 korun, kafe tady stojí, jídlo. Dobrý jídlo tady mají, za do 40 korun i s nápojem se tady vyjdeš. Tady nahoře, na druhém poschodu, taky fajn napučání. No. Taky i věci, třeba i firmní věci koupíš za jinou cenu. Vohodně, vhodně, je to taky udělané díky tomu, že ten kurz je teď hodně nízký. Říkám, je to jedna ku jedný. Takže i proto tady je pro Čecha poměrně levno. I ubytování, třeba kolik stojí ubytování v tom VIPu, Pepo? 350-400 korun dvoulůžko. A to už je jakoby pěkný ubytování. Luxusní ubytování. Takže to jsou takovýhle ceny. A samozřejmě krásná tady příroda. A děvočky, že jo, Pepo. To asi ukončíme, jo, nevím, jestli to bude slyšet, protože jsme trošku potichu. Mějte se a jebejte, čau.